No, zpívejte. Tak dělej, pane. Ale nevím zpívat, ne. Dělej. Se přidaj, ne? Připoj. Proč si otočila, než kamera je tady? Party people! Hele, tak jsme v New Yorku v Odeonu, kdyby tak. Party people! Jsme v centru, jdeme se podívat tam, ne? Tak já vám ukážu, kde tady prostě, co tady je. Tady to moc hezky. Jako hezky jsou tady holky, proto tady furt chodíme. Tady jsou schody do nebe. Vidíte, i odtud můžete, i odtud. Si vyberte a jedem tam až tam, dozadu. Tam se ukážeme. Tady se ukážeme a uvidíme cigánky. No, tak byli jsme pohromadě, byli jsme celkem 9 lidí, ale půlka z toho šli na hranolky do Mekáče, takže jsme zůstali jenom 3. Ale my jsme frajeři. Takže takhle jsem vám kecal, jsme v Liverpoolu. V Liverpoolu to je pecka, prostě jak vidíte. Liverpoolu je samý krásný město, jak to vidíte, tak to fakt vypadá. Nelžeme vám. Taky velký vyhlídce, kterou zrovna vidíte tamhle, Radio City. Ano, tam jsme chtěli jít, ale nepustili nás. Nepustili nás, protože jsme cigáni. Ano. Takže kde jsou cigáni, už se zase vrátili. Jak vidíte, tam jsou všechny cigáni a jedem dolů. Přivítáme, jak se patří, s fackou. Happy people, yeah. Oh yeah. To je Arkely, ne? Že bychom na ní plivli, ale nejsme takový cigáni. Se chováme slušně a čekáme, než přijdou. Ne, brácho, neboj, my se točíme navzájem. Vidíte, máme tiket, nebojte se, jedem. Tady zrovna vidíme sochu svobody, když se kouknete. Ano. No spíš, ne socha svobody, ale socha umrtí. Takže tady jsou ty cigáni, co jsme říkali, že budou s náma. Takže co jste nám koupili? Memte si. Hamburgery, chipsy, šánolek a pití sorry. Dobrý, beru. Však je to úplně masný. Party people! Takže co řeknete? Co zkazujete do kamery? Merry Christmas. No a teď každý ukážte lístek a řekněte děkuju. Jo, Hedvice a Hedviky tátovi. A celý rodině. Ne, aby řekli děkuju tanceáto. Dominikovi. Dobrý. Dominik to vybavil. Merry Christmas. Janka a Dominik jim to vybavili. Zadara. Jinak byste platili 85 liber. Jo, 85 liber.